Brána volného času do Kořán, tentokrát ještě jednou s několika konkrétními tipy, jak trávit volný čas. My se jmenujeme Katsuo Kenrikai a cvičíme japonské bojové umění kendo. Je to vhodné i pro děti, můžou u nás cvičit i děti zhruba od nějakých 8-9 let. Najděte si www.katsubo.cz, tak jak to slyšíte, a tam najdete veškeré informace o nás. My se jmenujeme Společný den, sídlíme na Petřinách, jsme rodinné centrum a zaměřujeme se především na menší děti, takže tak do 7 let. Děláme kroužky jak pro malé děti, tak pro kroužky rodiče s dětmi, anebo pak večerní cvičení pro dospělé. www.společnýden.cz. Název naší organizace je Občanská inspirace, Centrum inspirace a tvořivosti. Sídlíme v ulici Charlese de Gaulle 18 na Praze 6, v suterénu mateřské školy Charlese de Gaulle. A naší cílovou skupinou jsou rodiče s dětmi, rodiče s malými dětmi od narození do 6 let, takže se zaměřujeme na ten předškolní věk. Další informace najdete na www.občanskainspirace.cz. My jsme Atelier Kaštán, vedeme výtvarné kurzy v Kaštanu, v centru Kaštan na Bělohorské 150. Nabízíme vlastně výtvarku pro děti od 2 let do provodu dospělého. Děláme přípravky na střední školy, na vysoké a vlastně u nás můžou pokračovat i dospěláci až po seniory. Webovky www.atelierkaštan.cz. Tady prezentujeme stanici techniků, kde máme různé aktivity, modelářský, technický, výtvarný. Stanice techniků jako taková se nachází v Praze na Podbabě za hotelem International bývalým. Informace se najdou na internetu na stránkách www.ddmpraha.cz, kde jsou informace o ostatních aktivitách Domu dětí a mládeže hlavního města Prahy a dalších organizací. Kdo si nevybral, může juknout na www.jakdoskoly.cz na sekci Volný čas.